Posledním DJem, který je tady na střeše, je samozřejmě DJ Subgate, kterého jsme si odchytli naposled. O něm už bylo napsáno a řečeno mnohé, to znamená, že uvidíme, jaké budou otázky a odpovědi. Pojďme na to. Jak se cítíš? Docela příjemně, je to docela jako dobrý místo a nestandardní večírek jako s dobrou atmosférou, takže jsem spokojený, to je fakt super. A chybělo to tady. Čekal jsi od Minimal People, že se takhle jakoby zvetí a bude mít ten rok vlastně od svého vydání prvního? Myslel jsem si, že to jako nejdřív Monty bude dělat tak jako si pro legraci a ve finále se z toho vyklubalo určitý pojem s nějakou skupinou standardních lidí, jako s nějakou kulturou a je to super, jako no. A je super, že se dostali tam, kam se dostali, včetně nějakých festivalů a tak dále a velkých halovek a to si myslím, že má jako hodně našláplo a je to jako osobitý, že to bude růst a růst. Co jinak jakoby, si myslíš, že Minimal People, jakoby, co mu přeješ do budoucna? No ale přeju to, ať se ještě hodně dlouho fungujou, ať se to pořád zvětšuje a prostě jsem později ty jména, protože přece jenom co se týče stylu, tak je to jako hodně androž, hodně muzika, která je spíš zásadou jakoby západu a Německa především a myslím si, že fakt jako tu komunitu mají a pořád se na ně nabalují noví lidi a bylo by dobré, aby pozvali jakoby nějaký jména do budoucna, který mají opravdu sílu i v zahraničí a tady by to trošičku nějakým způsobem oživili, no, v tom směru. No a co jinak, jakoby, co si myslíš vlastně obecně, jakoby, ten klub Toaster, já si myslím, že to je docela jakoby, dobrá volba, nebo že to jde dobrým směrem. Znáš tam nějaký akce, které tě fakt baví? V Toasteru no. Předně. Ale Arama Clouda jako Techno Minimalist, že jo, to si myslím, že je velmi úspěšný večírek. Monťákové Minimal People, jak jsme, to jsou asi 2 večery, jako, který buď jsem tam hrál, nebo je navštěvuji nějakým způsobem. A samozřejmě jakoby, ty večery jsou tam, je to hezký, jakože za tu dobu, co je ten Toaster vlastně v nějakém novém hávu, tak se to celkově hodně rozjelo. A funguje to, lidi potom slyšejí, má to opravdu, teď se to dá řadit prostě jakoby mezi ty menší kluby, který mají opravdu jakoby nějakou značku a jméno. Jako, a přeju taky jako klukům do budoucna, ať fungují ještě líp, než fungovaly do teďka. Tak, kde tě uslyší nejbližší termíny, ať vědí, kam se na to podívat? Ať vědí, kam se na mě podívat. Co bys jim doporučil, kde hraješ? Hele, příští týden Cvoušice určitě, potom na Cinda Open Airu, jakoby na Afteru, jako těch akcí je celá řada, jako na Mácháči bych se měl objevit, je fajn, jako, že ty festivaly ještě na Slovensku bych měli vlastně 1 nebo 2krát letos. Je to celé, je to jako hrozná spousta, jmenovat prostě každý hraní asi nemá smysl. Tak myslíš si, že Minimal má jakoby smysl v dnešní době, nebo respektive, že se to konečně už jakoby dostává do popředí a konečně jakoby přestává být takový hodně androž, který začíná jakoby na tu muziku chodit a tak dále. Já si jako předně myslím, že to není jenom Minimal, že to je prostě jakoby všechno, že to je prostě specifice tech houseu, techna a tak dále a to si myslím, že to zaujme, jako sám to pozoruju na večírcích, že prostě ty lidi už úplně ten střední proud, prostě ten mainstream, jakoby, který poslouchají všude možně a začal se dostávat i do rádií, tak už to ty lidi jako úplně extra nezajímá. A i ty lidi, kteří dřív nadávali na víc androž hudbu, jako, tak ve finále jsou za to rádi a oni si v tom najdou jakoby to svoje, jako, takže myslím si, že celkově se to začíná ubírat jako poměrně dobrým směrem, ale se na druhou stranu jako je třeba si uvědomit, že jsme nějaký jako 3-4 roky prostě po Německu, takže... No a jaký DJ tě teďka překvapil nejvíc za poslední dobu, jestli takový nějaký? Ale těžko říct, jako, to je prostě celá řada, nechtěl bych na někoho zapomenout. Určitě. Ale jsou, určitě. Dobře. Teďka máš možnost říct komukoliv cokoliv, spíš jako Minimal People nebo Monťákovi nebo prostě produkci Toasteru. Ale já bych si přál, ať děláte dobře to, co jste dělali do teďka, možná ještě líp a všechno to bude mít úspěch a myslím, že to je asi všechno.